8. říjen je památný den sokolstva. Je to den, kdy si připomínáme památku padlých sester a bratří v době druhé světové války, kterých bylo téměř 12 000. Tento den byl vlastně v roce 2019 uznaný státem významný den pro Českou republiku a slavíme ho od té doby jako památný den sokolstva. Neberu Sokola jako politickou organizaci, to vůbec ne, ale jako organizaci, která dává mladým lidem náplň a dá se říct, že je kultivuje. Tak my se samozřejmě snažíme stavět na našich tradicích a věnujeme se od předškolních dětí, rodičů dětí pro seniory. Nezapomínáme na svoji historii, ale samozřejmě snažíme se být moderní, nabízet moderní sporty a reagujeme na poptávku.